Zajímáte se o zprávy z domova i ze zahraničí? Necenzurované zpravodajské relace pro vás nepřetržitě připravují členové původních redakcí zpravodajství, publicistiky a sportu. Denně několik hodin živého vysílání necenzurovaných informací, reportáží, analýz a názorů v pořadech Události. Tady a teď. 21. Zprávy. Sport. Dobré ráno. Večerník. Regiony. Přes čas. Černá bílá. A v dalších relacích. Původní redakce zpravodajství České televize pro vás stále připravuje zprávy, kterým můžete věřit. Co dělal pan Jiří Hodač v 70. letech jako novinář? To se dozvíte v dnešním Tady a teď. Ve středu ráno můžete vstávat s mými kolegy Barborou Krouškovou a Alešem Cibulkou. Ti vám v rubrice Věda nabídnou informace o alternativních zdrojích elektrické energie. Hovořit se bude také o změnách ve školství a představíme vám novinky na knižních pultech. Nabídneme vám také čerstvé zprávy, informace o počasí a dopravě a nezapomeneme ani na hudební klipy. Nezapomeňte tedy ani vy, že se s námi ve středu můžete setkat minutu před šestou na programu ČT1, od 9 hodin na programu ČT2 a v 17 hodin na Václavském náměstí. Hezký den a dobré poledne, milí diváci. Jsme moc rádi, že se s vámi opět setkáváme v novém roce, v novém století a také v novém tisíciletí. Zkrátka jsme rádi, že magazín Sama doma přežil rok 2000. V jeho podobě se vlastně nebude nic měnit. Stále pro vás připravujeme spoustu rad, informací a zveme samé zajímavé hosty. No ale když je toto novoroční vysílání, tak bychom měli začít nějakým předsevzetím, tak jak je to s tebou stání? No já, abych se přiznala, tak já jsem ve víru těch všech událostí na to novoroční předsevzetí tak nějak pozapomněla. Ale na druhou stranu je to docela dobře, protože jsem se od jednoho z našich hostů dozvěděla, že prý na to novoroční předsevzetí je ještě čas do jara, do prvního jarního dne. No a co ty? Ale já myslím, že za tebe to snad i já vypovídá svůj stav. Já tentokrát splním i v příštím roce. No takže přijměte pozvání k našemu vysílání. No a hned na začátek pro vás máme připraveno jedno velké překvapení. You got it! V našem magazínu Sama doma máme dnes opravdu velmi vzácného hosta. Naše pozvání přijala paní Dagmar Havlová. Dobrý den. Dobrý den, My si, paní Havlová, moc ceníme toho, že jste přijala pozvání do budovy České televize. Moc vám za to děkujeme. Já bych chtěla všem vám tady ve studiu, ale i všem divákům u obrazovek popřát krásný nový rok plný pohody, laskavosti, míru. Jsem moc ráda, že jste mě sem pozvali, protože tím mohu podpořit všechny, kteří bojují za nezávislost a nestrannost České televize. Tak ještě jednou děkujeme. Jste vlastně naším prvním hostem v tomto tisíciletí. Takže se budeme na začátku tak trochu obracet zpět. Za námi jsou Vánoce. Jak jste je prožívali? Jsme byli na zámku. Jiří Hodač má zatím důvěru Rady České televize. Uvedl to jeden z jejich členů, František Mikš. Vojenské letiště v Plané u Českých Budějovic bude sloužit i běžnému civilnímu provozu. Silvestrovské oslavy se obešly bez většího počtu vážných zranění. Začíná první večerník v novém tisíciletí. Vítejte při jeho sledování. Dobrý večer. Jiří Hodač má zatím podle člena televizní rady Františka Mikše důvěru Rady České televize. Hodačovo odvolání není v danou chvíli podle Mikše aktuální. Radní podle něj zatím jednali s Hodačem a seznámili se s některými členy nového vedení České televize. Miroslav Mareš v rozhovoru pro ČTK řekl, že chce vyslechnout zprávu Jiřího Hodače. Podle vlastních slov ale nemá operativní prostředky, jak včera vyhlášenou stávku zaměstnanců České televize řešit. Přitom ještě minulý týden dala rada Hodačovi lhůtu, aby nejpozději
do dnešního dne plně obnovil vysílání. To se mu zatím nepodařilo. Redaktory, kteří nesouhlasí s volbou Jiřího Hodače a obávají se spolitizování televize, například tím, že do funkce ředitelky zpravodajství byla jmenována Jana Bobošíková, která úzce spolupracovala s Václavem Klausem, navštívila před jednáním rady ČT její členka Marcela Marbo Hrabincová. Všichni se domníváte, že bych měla odstoupit. Odstoupil již jeden člen rady a díky tomu v tomto okamžiku není možné odvolat pana Hodače. Není, protože je potřeba 6 lidí na odvolání a v okamžiku, že tedy 3 z radních zvednou ruku, protože nebude odvolán a ti 3 tam jsou, tak není cesta k tomu, aby byl odvolán. Tak to řádně řekněte jim, že my odsud nevylezem dřív leta, že by proti nám poslali tanky. To je jejich jediná šance. Děkujeme. Redaktoři, kteří jsou už 3. den zavřeni na hlavním zpravodajském pracovišti, nadále připravují všechny pořady, které jim ukládá vysílací plán. Ani jejich požadavky se nezměnily. Stále žádají odvolání Jiřího Hodače, Rady České televize a forenzní audit veřejnoprávní televize. Zaměstnanci ostravského studia České televize se připojili ke stávce vyhlášené nezávislou odborovou organizací České televize. Svým podpisem to stvrdili všichni přítomní pracovníci. Není to věc České televize pouze. Je to celospolečenská věc. Stávkující zaměstnance dnes osobně přišli podpořit přímo do ostravského studia i odboráři akciové společnosti Nová huť. Jako Česká televize sledovala situaci v Nové huti, tak i my sledujeme situaci v České televizi a v každém případě podporujeme zaměstnance, stávkující zaměstnance v jejich požadavcích, aby byla zajištěna svoboda slova. Stávkující zaměstnanci se budou každý den ve 12.15 scházet před budovou ostravského televizního studia. Na zítřejší den také svolávají demonstraci na podporu nezávislosti veřejnoprávní televize. Uskuteční se od 17. hodiny rovněž před ostravským studiem. Svou účast už teď přislíbila řada významných osobností tohoto regionu. V magazínu Černá bílá budete mít pokaždé možnost vyjádřit se v denním referendu k věcem, které jsou právě aktuální. Už více než týden hýbe naší republikou protest většiny zaměstnanců České televize a velké části veřejnosti proti ohrožení demokracie a svobody slova. Stupňující se krizi sledují i prestižní světová média. Počátku klidný odpor vůči Radě České televize se vystupňoval 20. prosince po volbě Jiřího Hodače novým generálním ředitelem České televize. Začal tak boj, který stále nemá vítěze. Zdá se, že jediné možné řešení této situace je rezignace Jiřího Hodače. Měl by podle vás Jiří Hodač odstoupit? Já se obávám, že v současné chvíli ani není nic jiného možné. Ta situace je příliš napjatá a jediné východisko z této situace je odstoupení. Já si netroufám se k tomu vyjadřovat. Nesouhlasím s tím, co se děje momentálně v České televizi a nesouhlasím se zvolením pana Hodače do funkce. A co vy myslíte si, že by měl Jiří Hodač odstoupit z funkce generálního ředitele České televize? Pokud souhlasíte, volejte na telefonní číslo 02 96 36 38 88. Pokud nesouhlasíte, volejte 02 96 36 39 99. Můžete také posílat zprávy SMS ve tvaru, který vidíte na obrazovce. Zprávy posílejte na SMS centrum vašeho operátora, a to buď na 46 16 nebo na 999 111. Každý všední den uvidíte v magazínu Černá bílá také záběry, které nepotřebují žádný komentář. Už 11. den tráví ve zpravodajském velině redaktoři České televize spolu s dalšími zaměstnanci. Během svátků nemohli ke svým rodinám. I přes stížené podmínky se jim daří vysílat podle schématu, a to včetně zpravodajství a publicistiky. Každý den vyjadřují podporu zaměstnancům České televize tisíce lidí. Ještě se chci zeptat, jestli je nahoře v oknech připraven Adam Commerce.
Ahoj! Dobrý večer, vážení diváci. Vítám vás u premiéry pořadu Přes čas, který budete moci vídat v každý všední den v tuto hodinu, pokaždé s jiným moderátorem. Můj čas bude úterý. A vítám i našeho dnešního hosta. Premiérovým hostem Přes času je Zdeněk Svěrák. Hloupý je, že děláme ve stávce Přes čas. Moje stále pracoviště je Český rozhlas 1 Radiožurnál a my se snažíme co nejobjektivněji informovat o tom, co se v těchto dnech děje kolem České televize. Proto nejsem ostuškovaná jako náš dnešní host a proto se snažím nezastávat ani jednu stranu, ani druhou stranu. Pane Svěráku, byl Silvestr, byl Nový rok a přechod do toho letošního nového roku byl obzvlášť bouřlivý, protože to znamená i přechod do 21. století a 3. tisíciletí. Proč jsou tyhle ty dny vítány tak bouřlivě? Co je na tom radostného? Já nevím, já to mám vždycky pomíchaný, ty pocity, že je mi smutno, že už jsem zase starší, ale lidi zřejmě čekají, že když začíná nový rok, že se to všechno nějak zlepší. Dáváte si předsevzetí, jak je v kraji zvykem? Ne, ne. Prezident Václav Havel ve svém novoročním projevu mluvil mimo jiné o respektu vůči psaným i nepsaným zákonům. Můžete prosím uvést případ některého nepsaného, respektovaného zákona u nás? No, nejen u nás třeba, když někdo bije slabšího, tak se ho zastanu, nebo když přijde stará paní do tramvaje, taky pustím sednout, ale když je ještě starší než já. A teď pojďme k něčemu jinému. Vy jste znám nejen jako jeden ze zakladatelů divadla Járy Cimrmana, ale především jako velice populární textař písniček. Ty vaše písničky mi připadají takové trochu naučné. Připomínám třeba dělání, všechny smutky, zavání. Zahání. Co jsem řekla? Zavání. A tak dále. Proč tak rád... Neopouštěj staré známé pro nové. Například. Já mám těch příkazů víc. Proč tak rád poučujete? Je to asi vada těch písniček, ale je to asi tím, že jsem učitel. A já mám tu vlastnost, že dlouho mi trvá, než něco pochopím, ale když to pochopím, tak to pak hrozně rád vysvětluju. Takže proto asi, když jsem pochopil, že není dobrý opouštět starý známý pro nový, tak to hned mám potřebu někomu sdělit. Možná i proto, že poučujete celkem velmi zdatně, srozumitelně a dokonce poutavě, tak právě proto jste dnešním hostem Přes času, protože vy jste tady stál před budovou České televize 26. července. Připomeňme si, co jste tehdy říkal. Kteří do té vzpoury šli, věděli, že můžou přijít o místa a o ty peníze. A to je právě na tom krásný, že tahle zdánlivě pragmatická mladá generace se zachovala tak, jak se zachovala. Odpoledne už Jana Bobošíková. Tohle to jste tedy říkal 26. prosince, dnes byste to zopakoval? No, dnes bych to řekl ještě s větší jistotou. Jsem hrozně rád, že vydrželi a nevyfárali. Prezident Václav Havel mluvil také o rozporu ve výkladu litery a duchu zákona. Co myslíte, v demokratickém státě mohou se občané vzepřít zákonu? My jsme se dostali do tak choulostivé situace, že to vypadá, jako bychom my, co nosíme ty stužky, nechtěli dodržovat zákony, ale když se podíváte před televizi, co tam je za lidi, tak víte, že jsou to většinou slušní lidi, kteří chtějí zákony dodržovat. Já se domnívám, že celá ta šlamastika nevznikla tím, že by někdo nechtěl dodržovat zákon. Já se domnívám, že ti kluci a holky, co tady jsou zavřený, se vzepřeli proti výsledku zneužití zákona. A totiž?
Můžu kreslit? Můžete, já při vysvětlování hrozně rád ano, pane, kreslím. Učiteli. To kamera. Tak představte si, tohle je poslanecká sněmovna parlamentu České republiky. Ta volí Radu České televize. RČT. Ta volí generálního ředitele. GŘ. A to všechno podle zákona. Tady to všechno podle zákona, který ale říká, tohle je ČT. A tady to jsme my. Diváci. No, my občané. Ano. Ten zákon říká, že do té rady, která volí generálního ředitele, musí být zvoleni lidé, kteří nebudou prosazovat své stranické zájmy. Ale přitom si je tam ty strany navolí, sociální demokracie tam dá 4 kusy, ODSka 3 kusy a tak dále. A někteří z nich jsou i členy těch stran, čili mají povinnost zájmy té své strany hájit. Mají to přímo ve stanovách. Čili tady je ten zakopaný pes, tady byl ten zákon chytře porušen. A tím došlo k tomu, že si ty strany, ti reprezentanti zvolili generálního ředitele a způsob té volby byl tak nešikovný, tak zbrkle se to upeklo, že to každému, nejen nám, kteří tu máme blízko, bylo podezřelý. Mm. Protože proč je třeba před Vánoci zvolit honem nového ředitele? Proč je třeba odvolat starého po 11 měsících, když ta televize je běh na dlouhou trať? On nemůže ukázat za rok, co dovede. Vždyť on ten rok ještě vysílá pořady předchozího ředitele. A některý, za který se stydí, já myslím, že víme za který, čili on to musí dojet, aby se nepřišlo o ty peníze. Však on je taky pomalu rušil. No a dneska, kdy začíná platit jeho schéma, už tady není. Čili zaměstnanci televize jsou jako pokusní králici, kteří vždycky něco se snaží rozjet a bum, do toho přijde nový ředitel. Tady to bylo tak podezřelý, že není divu, že právě kus té televize, to je zpravodajství, kteří mají s těmi politiky největší zkušenost, oni jsou jejich materiálem, ti politici, ano. Ti to první rozpoznali, že se tady něco nekalého děje. Takže teď už jsme si řekli, že politikům jde o vliv docela jistě, ale také se říká, že zaměstnancům televize i spolupracovníkům České televize, že jde o peníze, protože se tak vehementně zasazují o tu takzvanou její nezávislost. Podívejte se, každý populista, když chce získat lidi pro sebe, tak si myslí, že slyšej na jediný, že se mluví o penězích, že lidi o nic jiného nemají zájem. A to já vždycky podle toho poznám. Když řekne, tady jde o peníze a tak dále, tak chce získat ty lidi a podceňuje je, protože naši lidi ne všichni myslejí jenom na peníze. A ty, co tady jsou dole, tak ty by o ně, možná, že o ně přijdou, co my víme, jak to dopadne. Ale já jsem děsně rád, že do toho šli, protože já jsem měl strach, jak už jsem tady řekl, že to budou takový utilitární kluci a holky, který skutečně se budou snažit, aby si udrželi to místo v té televizi. A jsem hrozně rád, že jim o to nejde. A kdo v tomhletom sporu hájí zájmy koncesionářů neboli televizních diváků a jaké vlastně ty jejich zájmy jsou? To je tenhle ten obláček, který se jmenuje my. My tu takzvanou veřejnoprávní televizi máme proto, abychom mohli prostřednictvím obrazovky rentgenovat politiky, to znamená poslaneckou sněmovnu, vládu. Rentgenovat. Trochu to zkonkretizujte. Oni se mají chodit na snímkování ze štítu. A není možný, aby si některá strana zaručila, že jedny politiky budeme rentgenovat a druhý budeme jenom fotografovat. Jo? Že se jim nepodíváme na kosti dovnitř.
Já si myslím, že tady se málo ví, že veřejnoprávní televize je šíleně důležitý nástroj demokracie, který má právě tu moc kontrolovat tyto politiky. A jestliže oni přímo tu povinnost dostanou tu televizi do pazouru, nebo jak bych to řekl, tak ta kontrolní funkce končí. Ta veřejnoprávní televize nemá pak smysl. A my si ji musíme uhájit. Ano. Pane Svěráku, co je to kvalita vysílání? No, já zůstanu u těch zpravodajských pořadů. To nemám ze sebe, to jsem se dočet od pana Čulíka, že ideální pracovník takového zpravodajského vysílání by měl toho politika dostat do úzkých. To by měl být jeho cíl. On by měl být agresivní, ale ta agresivita nemá plynout z jeho drzosti, ale z jeho znalostí. Nevím, jestli tady ještě takového člověka máme, ale já myslím, že vyroste. Takový lidé musí vyrůst a my si musíme zvyknout, že ten politik bude do té televize chodit skutečně se strachem. A každej, i ten, kdo tady s nima přespával, to bych chtěl zdůraznit. No, oni pak, když jdou se strachem, tak oni pak radši nejdou, víte? No, ale to zase oni si rozmyslí, oni jsou tady rádi. Já to znám z rozhlasu. Oni jsou rádi vidění. Ovšem, je-li rozhlas čarodějka, tak televize je mocná čarodějka. Ano. Zákon o České televizi je špatný, ale platí už od roku 91. Proč pak začal vadit až teď? Protože jsme si toho nevšimli. Mně bylo divný, proč ředitel Chmelíček pořádá v kongresovém centru velikou konferenci na téma, tady to jsou materiály, ano. Televize veřejné služby, Česká televize věc veřejná. A on chtěl pořád, aby se k tomu taky vyjádřil. Já jsem si myslel, že to je nějaké teoretizování, ať si to vyřeší odborníci. My jsme se teď dostali do situace, že jsme si nevšimli nebezpečí, které v tom zákoně číhá, a teď se tomu vzpíráme. Já si myslím, že musíme, když jsme si toho nevšimli. Hodně se mluví stále znovu o České televizi a o politicích a o tom, že někteří se až příliš v té věci veřejné namočili. Takže já se vás ptám, když je tak důležitá nezávislost České televize, budou zpravodajští pracovníci, neboli pracovníci redakce zpravodajství, jak si nebudou osočováni z toho, že nadržují třeba panu Rumlovi, který tady s nimi přespával, a nenadržují, nebo jsou až příliš přísní na pana Klause, který naopak nebyl s nimi? Oni musí dokázat, že jsou nekompromisní ke všem. Oni musí dokázat, že rozumějí, co to je veřejnoprávní televize. Dokážou to. Jinak byla ta vzpoura zbytečná. Co myslíte, dokážou to? No, já jim věřím, no. A teď důležitá otázka. Někteří občané se ptají, zda celý ten vánočně načasovaný humbuk, o tom už jste tady mluvil, a řeči o vhodnosti privatizace České televize nemá vést k tomu, aby náš stát ucpal kanálem ČT2 případné nároky amerického mediálního magnáta Lodra, který se soudí s ředitelem TV Nova Vladimírem Železným o velmi veliké peníze. Já jsem o tom taky slyšel, ale jelikož do toho nevidím, tak to nebudu komentovat. Já jen tuším, a nechtěl bych být dobrým prorokem, že se brzo sejdeme, buď tady, anebo na náměstí, v boji o druhý program České televize, který budou chtít prodat, protože se jim bude zdát, že té kultury máme moc. Je důležitý. Je strašně důležitý. Řekněte velmi stručně proč. No, protože druhý program, první program je pro širokou veřejnost a druhý program je pro lidi, kteří mají své zájmy, jako třeba vážnou hudbu, dokument a tak dále. My nesmíme ty lidi připravit o náročnější programy. To je, jako bychom je chtěli připravit do vážnou hudbu. Ano. A na úplný závěr přes času o něčem jiném. Prý s Ladislavem Smoljakem píšete celkem 14. hru pro divadlo Járy Cimrmana. O čem bude? To je pravda. Ale o čem bude, vám neprozradím. Jenom řeknu, že to nebude Blaník. Ten už jsme napsali a už jsme zjistili, že
v Blaníku se chrní a že musíme my. Hostem prvního a doufejme, že ne posledního přesčasu byl Zdeněk Svěrák. Děkuji vám mnohokrát. Přerušené vysílání, finanční ztráty, rozhořčení lidé, stav ohrožení, stávka. České radiokomunikace odpojili od vysílačů ostravské studio České televize. Kampeličky. Šéfové utekli i s penězi za hranice. My vám to tady vykoupíme! Uvidíte právě teď v Klekánici. Dobrý večer. Přerušené vysílání, finanční ztráty, rozhořčení lidé, stav ohrožení, stávka. Tak vypadá boj o Českou televizi. Začal 20. prosince, kdy se generálním ředitelem České televize stal Jiří Hodač. Situace se vyostřila, když jmenoval do funkce ředitelky zpravodajství bývalou poradkyni Václava Klause Janu Bobošíkovou. Od štědrého dne praští kolegové ve dne v noci střežili tzv. Velín v budově zpravodajství. Protestovali proti způsobu volby nového ředitele, žádali nejen jeho odstoupení z funkce, ale i urychlené přijetí nového zákona o České televizi. Pražské kolegy podpořilo i studio České televize v Ostravě. 20. prosince Rada České televize jmenovala novým generálním ředitelem Jiřího Hodače. Redakce zpravodajství se vzbouřila, odmítá akceptovat způsob volby. 21. prosince od rána podepisují zaměstnanci ostravského studia petici proti nelegitimnímu postupu Rady České televize. V sobotu 22. prosince sepisuje Ludvík Vaculík petici 2000 slov v roce 2000. Do funkce nové ředitelky zpravodajství je jmenována Jana Bobošíková. Na štědrý večer je poprvé přerušeno vysílání zpravodajské redakce. Tým nového generálního ředitele začíná vysílat svou verzi událostí. Připravuje se likvidace vzbouřenců. 25. prosince podepisuje 9 členů vedení ostravského studia žádost o odstoupení generálního ředitele. Ředitel ostravského studia rozhoduje o přepojení vysílání, aby alespoň diváci v regionu mohli vidět události z Kavčí hor. Po 20 minutách je toto vysílání odpojeno. 26. prosince před budovou ostravského studia se objevují velkoplošné obrazovky. Na první vysílání událostí přichází asi 200 lidí. České radiokomunikace odpojili od vysílačů ostravské studio České televize. Informaci o nevysílání regionálního zprávy se dověděl od redaktora Českého rozhlasu v Ostravě, který se mnou připravoval rozhovor. Neumím vysvětlit koncesionářům, že prostě relaci, za kterou oni si platí, my jim nevysíláme. Do té doby, dokud nebudeme připojeni na normální signál, čili pokud máte zájem, můžete se sem přijít podívat i v sobotu, v neděli, na Nový rok. 27. prosince generální ředitel na 24 hodin zcela ruší vysílání obou programů České televize. Rozhořčení diváci protestují, přibývá podpisů na petičních arších. 28. prosince na obrazovky se nedostala ani naléhavá výzva policie, pátrání po zmizelé holčičce. Události před budovou ostravského studia už sleduje na 500 diváků. Vyjadřují svou podporu protestujícím zaměstnancům České televize. Klekánice už své zkušenosti se zastavením vysílání v souvislosti se známou kauza Saska má. Tehdy to vyvolalo obrovský rozruch a rada poměrně razantně zasáhla s tím, že řekla, že tehdejší generální ředitel vážně ohrozil veřejnoprávní funkci České televize. A teď, když nynější ředitel úplně vypírá oba programy a soustavně nevysílá některé pořady, tak už to není ohrožení veřejnoprávní funkce České televize. Bohužel považujeme to, co se
vyrábí nyní i v redakci zpravodajství za neautorizované vysílání. Ani od zastupující ředitelky programu, ani od jejího nadřízeného generálního ředitele Hodače jsem se ani dodatečně nedověděl, proč to vysílání bylo zrušeno. Pokud jde o to, že tuto relaci připravují nebo mají vysílat neoprávněné osoby, tak to je věc, která se mě hluboce dotkla a nikdy jsem neshledal za důvodné, že bychom měli být neoprávněné osoby. Celý den jste připravovali vysílání a vysíláte jenom pro pár lidí na parkovišti. No tak na to, že jsme neoprávněné osoby, to docela šlo, si myslím. Ta komunikace s generálním ředitelem je jaksi vůbec omezena na nejnižší možnou míru, neli vůbec žádná. Není možné bez jakékoliv komunikace prostě odpojit regionální studio z vysílání. To je selhání úplně těch základních požadavků, které mám na člověka, který chce řídit takovou instituci, jako je Česká televize. Myslím si, že je to velice chaotická situace a nesvědčí zrovna o profesionálním přístupu na straně televize a myslím si, že by v prvé řadě se měly dodržovat pravidla a zákony. Já to považuji za skandální záležitost a myslím si, že je dobře, že lidé se začali zajímat o tuhle situaci, že i když jsou svátky, že dávají najevo nespokojenost s vedením televize s panem Hodačem. Rozhodně jde o demokracii, o nezávislost České televize. Nelíbilo se mně, že dokonce Praha bez nějakých řečí a varování odřízla regionální vysílání. 29. prosince se ředitel brněnského studia Zdeněk Drahoš domluvil s novým generálním ředitelem. Jihomoravský večerník se opět vysílá. Místo reportu zůstává černý titulek. Jestli zároveň na severní Moravě, protože někdo neosloví správně své známé, tak na severní Moravě vysílání nemáme, tak je prostě vidět, že ten, kdo doplácí na tento stav neřízení, je především divák. To moderování je teď trošku jiné, protože i kdyby venku stál třeba jenom jeden jediný divák, tak člověk jakoby cítil k němu větší zodpovědnost, možná z obav, aby nelitoval, že přišel. Report končí. Třicátého prosince vydává krizový výbor prohlášení o stavu ohrožení. Na nový rok je vyhlášena stávka. Předsedové demokratických parlamentních stran se nedohodli na společném postoji k České televizi. Dobrý večer. Situaci kolem dění v České televizi okomentuje bývalý předseda Rady České televize Jan Jirák. Schodek státního rozpočtu za uplynulý rok bude podle ministerstva financí vyšší, než vláda předpokládala. Na možné důsledky se budu ptát ekonoma Petra Zahradníka. V závěru pořadu se budeme věnovat Alzheimerově nemoci. Stávkující zaměstnance České televize podpořili dvě největší odborové centrály v zemi. Českomoravská konfederace odborových svazů a Asociace nezávislých odborů vyzvali k okamžitému zrušení sankcí vůči stávkujícím a podpořili požadavek na odstoupení Rady České televize a Jiřího Hodače z funkce. Stávkující zaměstnance České televize podpořili obě největší odborové centrály, přestože jsou mezi nimi jinak napjaté vztahy. Prostě Bobošíková, Hodač a Bobošíka rozpoutali atmosféru teroru a to je naprosto nepřípustné. 11 let po sametové revoluci. Jestliže někdo vyvozuje sankce a trestá lidi za svůj názor, který nějakým způsobem vyjádří ostatní odboráři, ať k ním patří nebo nepatří svazově či centrálově, se nemohou vyjádřit jinak, než že mu veškerou pomoc od práva až financí pomůžou. Odborové centrály nabídly stávkujícím pomoc a upozornili, že proti nim nesmí zasáhnout policie. Stávkující požívají ochrany podle mezinárodních úmluv ratifikovaných Českou republikou a je povinností české vlády zajistit jejich dodržování.
Vysílání České televize je i nadále narušováno Jiřím Hodačem a jeho spolupracovníky. Tým Jany Bobošíkové například v 16 hodin začal vysílat včerejší zprávy. Stávkující zaměstnanci, kteří nadále připravují vysílání televize, se dnes sešli na klidné demonstraci před hlavní budovou. My si myslíme, že stávka není legální, že nejsou splněny podmínky, které je třeba v takové situaci splnit. Ve velíně zpravodajské budovy stále se trvává několik desítek redaktorů, kterým Jiří Hodač znemožnil volný pohyb po budově. V noci umožnila ochranka čtyřem redaktorům odejít do sprch, nechtěla je ale pustit zpátky. Pustíte mě nebo ne? Počkej. Jeden redaktor proto zablokoval dveře a čekal, až se jeho kolegové vrátí. Na chodbě se přitom objevili dva lidé, kteří nebyli označeni odznakem bezpečnostní agentury a nemohli se ani jinak prokázat. Takže tady nemáte co dělat. Slyšíte? Kdo jste? Můžete nám ukázat. Kdo jste? Nakonec se ale redaktoři dostali zpět do Velína. Odborové centrály dnes požádali i ministra práce a sociálních věcí, aby k situaci v České televizi svolal mimořádné zasedání tripartity, tedy Rady hospodářské a sociální dohody. Další kroky odborářů závisí na výsledcích jednání tripartity a jednání představitelů politických stran. Ivan Lukáš, Česká televize. Předsedové sociální demokracie, ODS a Unie svobody a KDU-ČSL se neshodli na politickém řešení krize v České televizi. Jejich dnešní schůzka trvala zhruba 4 hodiny. Přerušila ji přestávka na oběd a konzultace. Schůzku svolal předseda sněmovny a ODS Václav Klaus. Musím s lítostí konstatovat, že můj záměr, který jsem si od této schůzky sliboval, se nezdařil. Myslím, a to považuji za pozitivní, že jsme se všichni shodli, že součástí jakékoliv výzvy má být výzva k odstoupení generálního ředitele Hodače. Bez odchodu generálního ředitele je ta situace neřešitelná. Předsedové ODS a ČSSD ale zároveň prosazovali, aby součástí prohlášení byla i výzva k odchodu části stávkujících zaměstnanců. Václav Klaus navrhl, aby se buď zaměstnanci s Jiřím Hodačem dohodli, nebo aby odešli obě strany. Žádné jiné řešení jsem nepovažoval za možné a i toto pro mě bylo obrovským ústupkem. To ale odmítli předsedové Unie svobody a lidovců. Premiér Miloš Zeman označil vypnutí obou programů České televize na příkaz Jiřího Hodače za hrubou manažerskou chybu. Odmítl ale, že by Jiří Hodač nebyl zvolen legálně. Prohlásil, že zaměstnanci samozřejmě právo na stávku mají. To, na co nikdo právo nemá, je sdělovat veřejnosti, že nehodlá respektovat platné zákony České republiky, respektive že nehodlá respektovat legitimitu té či oné učiněné volby. Rada České televize zvolila člověka, který se dostal podle mého názoru do situace, kterou není schopen za použití přiměřených a civilizovaných prostředků zvládnout. Proto si myslím, že je správné, aby odstoupil. Premiér Zeman také upozornil, že vláda zítra projedná návrh nového zákona o České televizi a zároveň zřejmě požádá sněmovnu o vyhlášení stavu legislativní nouze. Předloha by se tak mohla projednat už během 14 dnů až 3 týdnů. Situací v České televizi se bude už zítra zabývat Senát parlamentu České republiky a v pátek pak mimořádné zasedání poslanecké sněmovny. Jan Němec, Česká televize. Jan Jirák, vysokoškolský pedagog z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy a bývalý předseda Rady České televize. Dobrý večer. Dobrý večer. A do studia byla pozvána i členka Rady ČT Marcela Marbo Hrabincová. V 19 hodin nám ovšem sdělila, že rada se shodla, že žádný z členů nebude vystupovat v pořadu České televize. Pane Jiráku, situace v České televizi je tedy po dnešku, nebo zdá se i po dnešku patová. Kdo může podle vás v této chvíli rozhodnout? Politici, Rada České televize nebo někdo jiný? Já myslím, že ta situace je v takovém vzájemném skřížení, že v tuto chvíli to rozhodnutí musí být politické, ale obávám se, že s tím slovem politické se v poslední době velmi často a velmi nepřesně operuje. Abychom si to trošku upřesnili, myslím, že je politické, to je veřejné, ale nemělo by být stranické. Jsme u slůvka politické. Jaká podle vás byla volba expresní, volba Jiřího Hodače? Bylo to politické rozhodnutí podle vašeho názoru? Dlužno podotknout, že Radě České televize ani žádné jiné radě veřejnoprávních médií zákon neukládá, jak má jmenovat
nového generálního ředitele, prostě ho má jmenovat. Je ovšem nepochybné, že sešlo-li se 33 projektů, asi těžko bylo možné v tak krátkém čase je vyhodnotit. Vše nasvědčuje tomu, nebo přinejmenším působí dojmem, že to rozhodnutí se buď dělo velmi rychle, nebo se odehrálo předem a to, co se dělo, bylo jenom snaha o jeho prosazení. Ještě před rokem jste byl předsedou Rady České televize. Vy byl vykonáván politický tlak i na vaší radu? Já trošku zápasím s tím slovem tlak, politický tlak, protože... Tak do jaké míry jste byli ovlivňovány politiky, jestli vám například volali, to je možná i zajímavé, jakou formou toto může probíhat, nebo jestli se s něma členové rady schází? Je třeba zcela otevřeně říci, že pokud já si vzpomínám, tak došlo k celé řadě telefonických hovorů, z nich některé byly formulovány, řekněme, jako dobré rady, nebo jako drobné výhrady. Pokud jsem mohl soudit schování svých kolegů, tak takovým konzultacím docházelo i u jiných. Jak jste s těmito návody tehdy pracoval? Je dobré je vyslechnout, protože je to docela vhodný, aby se to tak řeklo, hantýrkou špionážních románů zpravodajský materiál. Myslíte si tedy, že v současné době je vhodný ten systém, který jak si jmenuje všechny členy rady, ten způsob, kdy jmenuje všechny členy rady poslanecká sněmovna, nebo souhlasíte s tou změnou, kterou navrhuje ministr kultury Pavel Dostál, tedy, že by to jmenování rady bylo jaksi širší, že by jmenovali jiné subjekty a nebylo by to pouze pod dohledem politických stran, jaký je váš názor? Z vlastní zkušenosti a ze studijních materiálů vím, že se v Evropě uplatní nejrůznější modely. Myslím, že v tuto chvíli by bylo zcela dostačující, kdyby byl ctěn zákon o České televizi a byly navrhovány skutečně osobnosti představující různé názorové, regionální, kulturní a sociální proudy. Mám vás současné radě nejsou? Myslím, že ne. A přiznám se, jakkoliv to nebude znít populárně, že mám trošku obavy z rychlého a jaksi lopotného přijetí nového zákona, protože myslím, že zákon České televizi nebyl tak špatný, jak se teď dovídáme, byl a je vcelku liberální a bylo by lépe ho naplňovat, než měnit. Už vaše rada byla zčásti jmenována politickými stranami. Necítíte vy sám odpovědnost za současnou situaci, třeba že jste nezvolili silnějšího ředitele? Tohle je otázka, kterou se upřímně řečeno zabývám poměrně často za dlouhých bezesných večerů. A myslím, že rada, které jsem měl možnost předsedat, se v tom regulérním čase, kdy rozhodovala o dalším volebním období, nezachovala tak, jak bych si představoval. Myslím, že dokonce se dopustila určité chyby v tom, že myslím, že bylo možné dopřát před bývalému řediteli České televize, panu Matému, možnost dalšího působení. Tak rychle mění. Ale myslím si na druhou stranu, že je to, bo byla to rada, která dokázala rozpoznat chybu, které se dopustila a dokázala udělat maximum pro její napravení. A o jednom jsem hluboce přesvědčen a vím to i porovnáním s nejrůznějšími radami, jimž se mi dostalo, že ředitel Dušan Chmelíček nebyl politická volba v žádném případě a zcela rozhodně nikoliv. Na osud Jiřího Hodače se uzavírají sázky. Jaký je váš názor na možný další vývoj v České televizi? Vzhledem k tomu, že o osudu stávajícího designovaného ředitele pana Hodače rozhodují, jak se zdá, více politické strany než kdokoliv jiný a politické strany v českém prostředí jsou těžko předvídatelný element, tak bych se nerad stával klientem jakékoliv sázkové kanceláře v tomto smyslu. Já myslím, že má-li Česká televize zůstat Českou televizí, a to zdůrazňuji, má-li Česká televize zůstat Českou televizí, nemůže v jejím čele zůstat pan Hodač. To neznamená, že nezůstane v čele nějakého subjektu, kterému se říká Česká televize. Jste mediální odborník, vyučujete masovou komunikaci. Jaký je v této souvislosti váš názor na možnou privatizaci České televize?
To má zase dvě stránky. Na jedné straně média veřejné služby, kterým říkáme veřejnoprávní média, jsou významný politický, kulturní, společenský faktor a myslím, že jsou hodna společenské ochrany. Myslím, že navrhovat jejich privatizaci je zhruba stejné, jako navrhovat privatizaci České filharmonie například. Na druhou stranu o diskuse o budoucnosti médií veřejné služby je legitimní, je dlouhodobá v jiných zemích, kde jsou tyto média, ta média zavedena, se vede více než desítku let a zdá se, že naše škoda je v tom, že jsme tu diskusi neměli možnost vést v časech klidnějších. Myslím, že ale dlouhodobá diskuse bude nyní u nás. Já vám děkuji za rozhovor, na návštěvu, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Připravený přehled dalších dnešních událostí.